To se dá dělat. Někomu je to dáno, někomu to není. A Dolin už je tu. A Dolin tak se bere kurva tam do jeho žalka. Tam do jeho žalka nám se bere. Tak jsem má, vole, myslím, z 86 roku nebo kolí, vole, a když se dovolím zbavit. Jsem tvrdé koze. No vidíme, ale fakt ty Šimara. Šimara se jmenuje, tak se spomněl. Čistí komerce, suchou párou, slyšíš to? To je něco neuvěřitelného. To jsem ještě neslyšel, co? Ani placačku, na to stačí. To půjde všude. Ze sportu na sport. Přijdu domů, tam je zase hokej 5. Roma mi vždycky říká, ty se z toho sportu jednou zblbneš. Já říkám, jestli jsem někdy z něčeho zblbnul, tak to z tebe, ale ze sportu v žádném případě. Vilda je na levém křídle. Tak to budu kosej. Radku, to je všechno pořádku. Jaru! Ne, neříkám. Ještě lepší, že jsme to je...
Zakruto do bramki. Zakruto do bramki. Krásně kopnu. Jako
Thank you.
Na co se tam tři oči? Co tam děláte? Jo, já ne to trefím, ale jak to chodí, dvě, tři kolovky, pak mu co třeba nepůjde. Ah!
Laura? Ne, Hermanová. Denisa. Šalce jsou, ale co z toho? Koním zežerou balon.
drugi skomar! Zaru komar! Ale! Centruj do ohňa! Co je? Hej! Kartu! Chce nevidět kartu! Bez balonu! Jo jistě, bez balonu! Pak se ti to zvrtne! A co tam seš? Teď ti to zvrtne potom, ty! Všechno kněžníku jde. To je ten. Co?
A ne, ne tak, co mě? Co? Marský. Co? Já ho neznám. Ale trvalo mu to. Týždně. Vlastně píska. Ten se uklíčkoval tam. Jdu s Manonaho, kofu. Daj už ty karty. Kde jsi nechal? Profil v hospodě. Nezačínáme hola. Hej, druhý do. Druhá hra má ruka. Dej ho tam mu! Dobré, výborné.
jenom to tam trafit. A to jsem tu přišel, jak nemohl to říct. Asi těžko. Pojď, pojď tam, pojď. Neviděl jsem to, já jsem se dobře díval pohledu mladého světa, která se hrál v Rožnově. Ženský, špičkový, protože Sparta Slavia, Dejte dopředu! Dobře.
Sám? Prodávali to lidi. A tam dali 30.
Jedna nula. Jsem měl strach, co tam. Tak také šance, jak nechcou dát, no tak já nevím, co chcou dát. Ježíš Maria, furt mi říká, mluvil jsem s ním. No, a co právě? On nemůže jít s tom nebo manželku, ale je špatné chodit u doktora. Zítra jdeme se na pondělí na EKG. O to se mi jen na pondělí, že manželku opatruje to jo. Ale že on je špatný, to si je, a i on je špatný. A je trochu.